OKTAGON poprvé zamíří dobít sever. 15.4. Home Credit Arena Liberec. OKTAGON se řítí zpátky do Bratislavy. Už 29.4.2023. Ostravě tradičně nesmí chybět miláček domácích davů Jan Široký. Bojovník, který je zvyklý také na armádu a právě za ní se postaví Jaroslavu Pokornému. Pokorný poté, co mu doktoři málem vzali díky zlatému stafilokokovi nohu, má na svém kontě 15 vítězství a to 15. přidal po 4 porážkách. Už se zdálo, že jeho kariéra směřuje ke konci, když Pokorný dokázal na turnaji OKTAGON 38 najít dostatek sil a dovedností, aby porazil Kana Aslanera. Jaroslav Čubos Pokorný! Široký má na svém kontě 12 vítězství a 14 porážek. V poslední době se velmi profesionalizoval, co se týká jeho přípravy, a přineslo to své ovoce. Široký vyhrál 3 z posledních 4 zápasů a i když naposledy v Ostravě padnul s Diržkou, byl to fantastický duel. Nyní Pokorný nastupuje do zápasu se Širokým a podle svých slov je to zápas, ve kterém oba předvedou skvělou show, napínavý duel a určitě ukončení. Jako prvý nám nastupuje Jaroslav Jukebox Pokorný v doprovodě kolegou. A typicky energicky při svojej nástupovke. Pokorný na poslednom svojom vystúpení v OKTAGONE za Slavierom prelomil tú šnúru porážok. Naozaj veľmi dobrým súperom zvládol ten zápas takticky a vyhral na bodové rozhodnutie. Takže naladený do tohto zápasu, ktorý sa osobne obaja veľmi tešili. A uvidíme, čo nám títo dvaja veteráni OKTAGONu predvedú. Pokorný z 15 víťazstiev, 12 ukončení, 7-krát KO, TKO, 5-krát submisia. Ako som už spomínal, v poslednom zápase vyhral na bodové rozhodnutie a dnes výzve domáceho Širokého, ktoré môžeme očakávať naozaj burlivé privítanie na domácej pôde, tak ako to v jeho prípade býva vždy. Jaroslav Pokorný čeká neskutečně dlouho na výhru. To je vlastně ku zoufání. Respektive čekal, už to takhle řekneme. Už možná nevěřil, že se jí dočká, ale teď je tady ta nástupovka, o které jsme se bavili. Jarek Nohavica tady dnes nemohl být kvůli rodině a práci. Ostrava na nohou. Ostrávo, ostrávo,
Město mezi městy horské boje štěstí. Ostrávo, Ostrávo, všechna je z dolem halou. Pánu rozdali mým městu všecku krásu, parníky na řekách a dámy šité do atlasu. Ostrávo, srdce rudé, zpečetěný osudem. Zase podílí na výcviku armádních složek. Je to bojovník tělem a duší. Žerec Nitra má v posledných 4 zápasoch 3-1. Poslednú porážku utrpel a s extrémne ťažkým a naozaj výborne pripraveným superom Dirškom. Kedy prehral na body, ale ukázal svoju tvrdosť, naozaj tam ustal neskutočné veci. A to isté od neho očakávame v dnešnom zápase. Je to obrovský srdcař a vlastne veterán scény. Blíží se 30 zápasům, zápasil v různých váhových kategoriích. A uvidíme, jak mu to půjde dnes v té lehké. No každopádně tyto dva páni mají dohromady cez 50 zápasů, takže obaja zápasovo velmi zkušení. Domáceho zástupcu a na širokého obaja sa zvítali. Ja som spomínal, obaja sa veľmi dobre poznajú. 34-37 rokov, mierna výšková preváha na strane juboxa. 14-13 versus 15-10 a na tých sporte favorit Jan Široký. Dámy a pánové, máme před sebou zápasy na hlavní kartě. Ladies and gentlemen, we are ready to start with the main card fights. Our next contest is lightweight bout scheduled for 3 5-minute rounds. And the referee in charge is Gerd Richter. Let me introduce you, both fighters, and we will start in the blue corner. He is 37 years old, stand 174 centimeters tall, weight 70.75. He represents ASA, Hradec Králové Academy, and the coaches in his corner are Patrik Kincel, Tomáš Fiala, and Tomáš Kvapil. He has a professional record of 25 fights, 15 wins, 12 finishes, and 10 losses. Fighting out of Czech Republic, Jaroslav Jubox Pokorný! In the red corner, he is 34 years old, stand 170 centimeter tall, weight 70.6 kilo. Represent Fighting Club Ostrava, and the coaches in his corner are Ivo Chrastina, Tanas Skevopoulos, and Eric Bright. He has a professional record of 27 fights, 14 wins, 8 finishes, and 13 losses. Fighting out of Czech Republic and fighting for Ostrava City, Jan Široký! Gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. God bless and keep it real. Touch your gloves, please. Ready, ready. No, začali sme objatím armádno-policajné derby.
A uvidíme, čo si títo dva extrémne skúsení borci do dnešného zápasu pripravili a čo nám dnes predvedú. Zatiaľ prvých 30 sekúnd. Čítačka supera bez úderu. Kornýr výchrov vyrazil po širokém. Šku ho prekvapil. Strašne si přál, aby měl bojovníka, se kterým se může poprat. Začal ale pokusy o takedowny. S Kanem Aslanerem zvítězil 30.12. Po těch dlouhých letech čekání na vítězství. V roku 2017, 6 let. Reload kick. A hodně zajímavá kombinace, kdy jukebox naznačuje takedowny a pak se vrací nahoru s úderem. Ja vyzerá, že Pokorný cez ten single leg širokého podsúva dostal, ale druhá vec je, či ho tam udrží. Už to nevypadá. Byla trefená jednička. Ta zadná širokého prekvapila, ale Pokorný už na to nenadviazal. Z obráceného gardu. Je to samozřejmě nepříjemné, ta vzdálenost prostě není tak načtená z těch tréninků, protože trénujete proti málo obráceným gardům. Teď výborné ponoření a daleko lepší takedown než v tom prvním případě. Tak tentokrát to jako by naozaj skvěle načasoval, ale držet širokého pod sebou rozhodně nebude nič jednoduché. On pretáča Pokorného na pletivo a uvidíme, či se sám pokusí o nějaký strh. On zaukázal už v zápase s Dirškou, že má neskutečně druhý kořínek a že udržet ho na zemi rozhodně není nic jednoduchého. Ale došáhnul tam nakonec přeci jenom prsty na tvář. Juboxe. On se snažil načasovat ten zadní úder. Dvakrát naznačil přední, nohy šly dobře, ale naopak to samozřejmě široký, ale ta zadní už tam Honzovi nedošla. Nahání juboxe. Ten zatím tými jednotkami naozaj skvěle triáfa i z předné, i zo zadnej. Dobře zahrozil těmi takedowny a široký se teď na to musí soustředit. Prostě ten single leg má jukebox možná nejlepší v republice, tohle celou jeho kariéru. Byla obrovská zbraň. Ale vidíme, že široký na to je připravený. Takže to vstávání mu jde, ale inkasuje při tom vstávání tvrdé údery. No, tak tam ty údery dopadaly naozaj tvrdo a jukebox se tam rozbil od tvrdého ground and poundu. Široký sa to snaží prežiť, ale jukebox to má naozaj výborné našlapnuté. A tak to netreba komentovať. Tvrdé koleno. Široký je blízko ukončení. Potřebuje přežít 5 vteřin. A vrátiť sa ako veľký warrior do druhého kola. No, ale treba povedať, že Pokorný to kolo zvládol majstrovsky. Klobouk dolů, 3 takedowny,
spoustu dobrých úderů v postoji. Fantastický ground and pound, koleno na řepu, zkrátka kompletní práce. Naozaj čistá práca, Široký ukázal to, čo ozdobí celú kariéru, absolútne betónovú hlavu, tam zasa prežil nezmysel. Aj na tej zemi už to chvíľu vyzeralo, že tam tie údery prechádzajú, že začína byť pasívny, ale nakoniec sa zasa postavil za hukotu vypredanej haly a my sa môžeme tešiť na druhé kolo. Když si obchází za nohou, když si obchází za nohou, potom ten los. Když si obchází tady se strany, tam los. Prosím, že koukně na mě, zavřu oči. No a vidíme tě údery, který mi čistě natrafal. Na tě single legy, kterých si připísal takedowny a no a vidíme ten ground and pound, čiže prvé kolo naozaj zo strany juboxa zvládnuté, absolutně excelentně. Tak samozřejmě je bronzu Širokého i tenhle ten čas navíc, možná k dobru. Pokorný je absolutní favorit po tom prvním kole. Ještě jsme dnes tady neviděli návrat z pekla. On se potřebuje trefit. Pak za ním hlavu bude stát úplně neuvěřitelně. A ta energie se určitě bude sčítat, ale místo toho se trefil. Jukebox fantasticky ze zadní, načasoval si ten úder. Knockdown po 20 vteřinách. Jukebox výborně pracuje s vzdialenosťou, on naozaj skvěle dává tie jednotky, dočahuje na Širokého. Jemu neumožňuje ho zasiahnuť, výborně se hýbe. A zatiaľ má z toho stand-upu viac, z toho takedownu takisto. A Široký nevie nájsť absolútne žiadnu zbraň zatiaľ na Pokorného. Tak uvidíme, či sa to nejako zmení. No, myslím, že Honza má co dělat, aby se víceméně udržel na nohách. Když se pořádně netrefil, samozřejmě jeho údery jsou hodně tvrdé. A čeká na ten první dobrý zásah. Ale jak si říkal, jukebox předvádí skvělý výkon. Teď si znovu šáhnul neuvěřitelně nízko pro ten singlek, to je fakt dokonalá sama. Když tě zabere vlastně na kotníku v situaci, kdy bys to vůbec nečekal, že tam půjde pro ten singlek. Krásne dva zvíhači, kontrola, tvrdé koleno na telo. Široký zatím nemá vůbec den, vlastně nic, co dělá se, nedaří a naprosto naopak je to u jukeboxu. Ten má bezmála 100% úspěšnost ve všech svých nápadech. Vidíme, že už za trošku plápolá jako lajka na stožáru. No, jsme v polovici druhého kola. Tohle nevypadá dobře pro Širokého, naopak jukebox je blízko ukončení, zbývají 2 minuty do konce kola. Široký se zkouší po stavit, alespoň na sebe stáhnout jukeboxe. Jukebox vypadá velmi dobře v té lehké váze. Kouká se na Gerda Richtera, jestli má pokračovat nebo ne. A jukebox bistro a Širokého tvrdé údery a to je ukončeně. Tak za mňa Pokorný absolútne 100% výkon, on v podstate Širokého k ničomu nepustil. Ten je síce naštvaný, že to rozhodca ukončil, ale toto bola spanilá jazda. Co si jak říká, jukebox si to teď užívá.
Byl to perfektní výkon. Jeden veterán přečil toho druhého, Široký je naštvaný, že to ukončení pro něj bylo příliš brzo, ale myslím, že to Gerdrich to udělal velmi dobře. Tak uvidíme aj v štatistike, možná aj v spomalených záberoch. Jubox bol presnejší v tom stand-upe, výborne pracoval so vzdialenosťou, Širokého k ničomu nepustil. Keď trafil, trafil naozaj tvrdo, výborne to kontroloval. Tie single legy mu fungovali, bol dominantný v takedownoch na zemi. Ako som hovoril, proste čistá práca. Na to vidíme, opäť single leg, Široký na zem, Jubox kontrola. Tvrdý úder, ďalší tvrdý úder. Jubox išiel dneska jak na PlayStation. Naozaj. Tu na vidíme, že tu už aj skontroloval rozhodcu, či ešte má ďalej pokračovať. A už je oslava. Ukonč už sme to nevideli, tam už Jan Široký sa zabavil. Tu na vidíme 61-13, signifikantno z úderov, takedowny 4-0. Všetko absolútne na stranu Jaroslava Pokorného a ten absolútne zaslúžené po dominantnom výkone víťazí v tomto policajno-armádnom derby. Ladies and gentlemen, your referee has called a stop to the action after 3 minutes and 9 seconds in the second round. And the winner by TKO is Jaroslav Jubox Pokorný! Jardo, gratulace. Dva veteráni domácí scény se potkali v tomhletom zápase a my jsme to komentovali se Sharpiem, takže to od tebe byla opravdu téměř dokonalá bouře. Všechny nápady, které jsem v tom zápase měl, se povedlo realizovat. Veteráni domácí scény možná, ale furt máme mladé srdce zápasníků a proto přivávíme s Honzou pořád atraktivní zápasy. A Honzo, moc děkuju. Byla mi čest s tebou bojovat, protože jsi můj vzor. Honza nebyl úplně spokojený s tím ukončením, ale myslím, že i ty si cítil, že už se tam hodně podvolil a díval se několikrát na Gerda Richtera, jestli máš pokračovat. Já bych jakože popravdě, já bych musel Honzu zabít proto, aby byl spokojený v tom zápase, že to bylo dobře ukončený, ale jsem rád, že tady ten rozhodčí byl, i když moc dobře vím, že Honza by tam ještě něco snesl. V 70 si vypadal fantasticky, tak je to tvoje definitivní váha, nebo zase ti pak uvidíme v pérové? Já si myslím, že to můžu střídat ty váhy, jak 66, tak 70. Teď se klidně vrátím do pérové váhy a ten Roman Paulus by se měl přestat schovávat za Atilkovýma kalhotkama. Atilka tamhle sedí. Ty ho moc chráníš, Atilko, chráníš ho moc, naozaj. Uvidíme, uvidíme, jestli k tomu zápasu dojde, nicméně gratuluju k dnešnímu vítězství. Druhé vítězství v řadě, klobouk dolů, Jaroslav Jubox Pokorný. Ostravo, díky moc. Oktagon poprvé zamíří do Bícever. 15.4. Home Credit Arena Liberec. Oktagon se řítí zpátky do Bratislavy. Už 29.4.2023.